Takže čus, já vás vítám u tohohle trošku menšího a jiného videa. Dneska to nebude žádný téma, žádná recenze, žádná top 10, nic takového. Bude to takový menší můj tier list, takový menší seznam. A bude to seznam všech Call of Duty. A seřadíme si tak nějak od nejlepších po nejhorší. Máme tu vlastně 5 kategorií, Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, Fko. Takže prostě od jedničky do pětky. Fko znamená nejhorší a Ačko je naprosto totálně boží a nejlepší. Vrtneme se hned za začátku na první díl Call of Duty, který to všechno odstartoval, a to je Call of Duty 1. Call of Duty 1, když vyšla, tak to byl obrovský boom, bylo to naprosto úžasný, boží, byla to vlastně konkurence Medal of Honoru. A tenkrát vím, že jsem tu jedničku až tak moc nehrál. Až tak moc ne, takže já bych zatím dal do Cčka. Takový neutrál, ani jako vyloženě špatný, ani vyloženě dobrý. Potom přišla Call of Duty 2 a tam si myslím, že přišel ten hlavní boom, protože Call of Duty 2, tam se začal hrát i hodně multiplayer, tam se to začalo trošku víc jako rozjíždět a bylo to trošku něco jiného. A za mě osobně ta 2 je prostě lepší než ta 1. Ale vzhledem k tomu, že 1 máme na Cčku a vím, jaký ostatní díly tam budou, tak bych tu 1 dal retrospektivně na Dčko. Potom přišla Call of Duty 3, kterou tady z nějakého důvodu nemám, ale tu bych dal taky zhruba tak na to Dčko, možná na Fko. No a potom přišel ten obrovský boom a to je Call of Duty 4 Modern Warfare 1. V té době taky obrovský úspěch, obrovská hra, prostě to bylo fakt naprosto boží. Dneska bych to nechal v tom Cčku. Jo, je to furt jako dobrá hra, spoustu věcí to vlastně jako začalo, že jo, killstreaky se poprvé objevily v Call of Duty multiplayeru. Takže to bych nechal jako na Cčku. Pak máme Call of Duty World at War a to za mě je lepší než Call of Duty 4. Ať už ten single player, který je takový víc brutálnější, vlastně jste ho mohli hrát i v koopu tenkrát. A za mě i ten multiplayer, i když byl z druhé světové války a já upřímně nemám moc rád Call of Duty z druhé světové války, tak mě to bavilo víc než KOT 4. I když je to v podstatě to samý jako KOT 4, akorát reskinovaný. Ale necháme to v Cčku. Zatím to necháme v Cčku, pak to třeba na konci ještě nějak poupravím, pozměním a tak dále, ale zatím bych to nechal v Cčku. Pak je Call of Duty Modern Warfare 2 a Call of Duty Modern Warfare 2 je pro mnoho lidí do dneška naprosto nejlepší díl Call of Duty. Já jako neříkám, že je špatný, ale určitě bych Call of Duty Modern Warfare 2 nenazval tím nejlepším dílem. Zvlášť ne teď, když máme v MW3 v nový, co vyšla, všechny mapy z této hry. A ty mapy nejsou nějak extra dobrý, takže asi bych ji zatím taky nechal v Cčku, upřímně. I když měla jako naprosto boží single. Dobře, tak kvůli singlu to dáme do Bčka. Kvůli singlu, jinak co týče mulťáků, by to bylo Cčko. Jenom ještě upozorním, že hodnotím hlavně multiplayer, ne úplně singleplayer. I když najdou se tu výjimky, to si za chvilku povíme, ale kvůli singleplayeru teda bych dal MW2 do Bčka. Po MW2 přišla Call of Duty Black Ops 1. A tady vám rovnou řeknu, že Call of Duty Black Ops 1 je za mě to nejlepší Call of Duty. Že reálně Black Ops 1 a ten styl, co vlastně Black Ops 1 začala, ten Treyarch styl vlastně Call of Duty, tak je za mě to nejlepší. Jo, takže Black Ops 1 určitě v Ačku, 100%. Po Black Ops 1 přišla Modern Warfare 3. A já si tady upřímně myslím, že ta MW3 byla lepší než ta MW2. Měli jste víc killstreaků, měli jste specialisty, zajímavější zbraně, lepší mapy. Takže já si už 100% myslím, že ta MW3 je lepší než MW2. Tím pádem bych ale MW2 měl teda sesadit a dát jí do Cčka. Zase bych ale úplně neřekl, že jako 4 a kod World at War jsou stejně dobrý jako MW2 původní. Takže bych je ještě sesadil. Tím pádem bych ale taky zároveň neřekl, že kod 1 je stejně dobrá jako tyhle. Takže kod 1 dáme do Fka. Kod 2 bych teda dal taky do Dčka. Takhle, to zatím necháme. Řeším to v tuhletu chvíli. V tuhletu podobu, v tuhle chvíli.
tak z dnešního pohledu. Tenkrát ty hry byly v áčkový kategorii, to je jasný. Ale dneska bych to zhodnotil spíš takhle. Po MV3 přišla Call of Duty Black Ops 2. Futuristický Call of Duty, nový jako zbraně vymyšlený killstreaky, mapy, single player, všechno prostě v budoucnosti, no a stejně to bylo sakra dobrý. Stejně prostě Black Ops 2 byla taky, a myslím si, že do dneška je, jedno z nejlepších Call of Duty vůbec. Sice na dnešek už je celkem jako pomalej ten mulťák, je to takový strašně jako těžkopádný, než vytáhnete zbraně ze sprintu, než zamíříte, tak to všechno dlouho trvá. Ale furt si myslím, že ta Black Ops 2, ať už ty zombíci, ať už ten single, ten mulťák, ty DLCčkový mapy, ty DLCčkový zombíci, všechno to bylo prostě boží. Takže Black Ops 2 určitě v áčkovém týru. Po Black Ops 2 tak přišla vlastně nová série, nová značka. A to bylo Call of Duty Ghost. Call of Duty Ghost bylo v mnoha věcech jiný. Zároveň to vlastně bylo první Call of Duty na té době next gen konzole. Takže na Xbox One, PS4. A ta hra upřímně nemá moc dobrý mapy. V podstatě žádný. Jako jediný dobrý mapy do Call of Duty Ghost, tak byly reálně ty DLCčkový. Zároveň Call of Duty Ghost mělo super takový co-op mod. Místo zombíků se tam měli mimozemšťany. Takže to bylo zajímavý a celkem jako fajn. No, ale úplně bych jako neřekl, že se jedná o nějaký masterpiece. Single player mě upřímně nebavil, ani jsem ho nedohrál. A mulťák za mě byl tak trošku tragédie. Takže bych to dal asi až k Dčku. Já bych řekl, že ty ghosty tak jsou tak nějak stejní, jak tako dvojka, tako čtyřka. Možná ještě, víte co, dáme to do Fka, protože já si fakt nemyslím, že Call of Duty Ghost jsou nějak extra dobrý Call of Duty. Fakt ne. No a potom přišla obrovská revoluce. Úplně obrovský boom, obrovská novinka. A to je Call of Duty Advanced Warfare, který jako první přineslo jetpacky. A bylo to zajímavý, jako samotný osobě ty jetpacky byly takový trošku zvláštní, ale single player nebyl úplně špatný, zombíci nebyli úplně moc dobrý a mulťák upřímně taky nebyl nějak extra moc dobrý, takže Advanced Warfare 100% v F-ku. No a potom vlastně udělal Treyarch svoji vlastní variantu jetpacků a nějakýho bližšího movementu. A musím říct, že to zase bylo futuristický Call of Duty. Bylo to Call of Duty z roku 2065. A musím říct, že se mi to zase sakra povedlo. Black Ops 3 už byla trošku jiná než Black Ops 2 a 1. Už to nemělo takovej ten feel toho Black Ops. Ale furt to bylo sakra dobrý Call of Duty. Ten muťák byl superovej. I když zase byly tam chyby typu, že tam byly prostě pay to win, mikrotransakce, pay to win zbraně, supply dropy a kraviny. Jo, to tam bylo. Ale zombíci byli super. Příběh, no dejme tomu, a mulťák byl prostě boží. Takže Black Ops 3 100% v áčkový kategorii. No a potom přišlo Infinite Warfare od studia Infinity Ward, který vlastně akorát okopírovali Black Ops 3. Upřímně, úplně totální kopírka Black Ops 3, akorát horší. Infinite Warfare si zároveň budete moc možná pamatovat podle toho, že když ten trailer vyšel na tu hru, tak to bylo nejdislajkovanější video na YouTube. Takže jo, co se týče mulťáků, tak ten byl o dost slabší než Black Ops 3. Totálně. Zombíci ale nebyli zas tak úplně špatní. Ty byly celkem fajn. Co se týče singleplayeru, tak za mě osobně si myslím, že se jedná o nejoriginálnější singleplayer v Call of Duty historii. Poprvé jste měli v Call of Duty vedlejší mise, kromě klasického příběhu. Měli jste třeba vedlejší mise, že jste se infiltrovali na něčí nepřátelskou vesmírnou loď, zkratovali motory, nechali ji vybouchnout a odletěli pryč. To si pamatuju do dneška. Zkrátka a dobře, co se týče singleplayeru, Infinite Warfare bylo naprosto boží. Mulťák byl slabší a zombíci byli taky celkem slabší. Takže bych to dal asi až k tomu. Hele, víte co, já to dám k Cčku, protože ten mulťák si myslím, že byl tak zhruba stejný jako MV2. Já vím, že spoustu z vás se tímhletím hodně naštvu, ale v tom Cčku to nechám jenom kvůli singleplayeru a kvůli tomu, že ten singleplayer v Infinite Warfare je fakt hodně dobrý. Jinak bych to dal do Dčka.
naprosto upřímně, ale ten single tak vynikal a tak byl něčím jiný, že to nechám v tom Cčku. Potom jsme měli návrat ke kořenům takzvaně a vyšlo Call of Duty World War 2. Když ta hra vyšla, byl to totální pruser. Strašně pomalý to bylo, killstreaky vůbec nic nedělali, málo map, o ničem zbraně, prostě ta hra fakt nestála za moc. Takže když ta hra vyšla, 100% byla v F-ku. Jenže po půl roce vývojáři tu hru kompletně celou předělali a změnili to, co hráčům tolik vadilo. A v dnešní podobě, tak bych jí dal do B-čka. Reálně si myslím, že dneska Call of Duty World War 2 je v B-čkovým týru, protože ten mulťák už je sakra dobrý, fakt si to člověk užije, když to hraje. Single player ta hra má taky boží a zombíky má zase takový svůj trošku vlastní pohled na to, jak zombíci se mají dělat, ale taky to je celkem fakt. Takže Call of Duty World War 2 bych 100% nechal v B-čkový kategorii. Další máme Call of Duty Black Ops 4. A tady Treyarch zase držel futuristickýho Call of Duty. Bohužel tohoto Call of Duty bylo bez single playeru kvůli tomu, že Activision potřeboval mít Battle Royale, protože Fortnite začal být totálně úspěšný. Takže na úkor single playeru vzniknul Blackout, který nebyl zas tak úplně špatný, v některých věcech si myslím, že 100% lepší než Warzone. Ale ten mulťák už nebyl až tak zábavný jako ty předešlí tři díly. Takže, kam to teda sakra dát? Nemá to příběh, je to jenom mulťák a zombíci. Mulťák jako je sice zábavný, killstreaky, který něco dělali, specialisti, všechno tohle, mapy dobrý, zbraně dobrý, jste trošku nebalancnutý, ale dobrý. Já bych to nechal v Bčku. Black Ops 4 bych reálně dal do Bčka, myslím si, že je stejně dobrá jako MV3, World War 2 a Black Ops 4. Řekl bych, že do té Bčkové kategorie naprosto patří. Potom jsem měl takový menší restart, remaster, reboot celý série s novým enginem a vším v podobě Call of Duty Modern Warfare 1. Tohle ten reboot týhletý Modern Warfare série měl naprosto boží single player. Co-op to vlastně mělo taky, tuším, takže jsem teď úplně jistý, ale ten asi za moc nestál, když to úplně nepamatuju. No a pak máme mulťák, a pane bože, mulťák v té hře byl naprosto totálně otřesný. Strašně pomalej, hrozně jako rychlej time to kill zároveň. No prostě ten mulťák, ať už ty mapy, ty zbraně celkově, to prostě nebylo moc dobrý. Takže já bych to dal do F-ka. Reálně za mě Modern Warfare 1 patří do F-ka 100%. Možná bych to dal nahoru kvůli singleplayeru, ale řekl jsem, že singleplayer až tolik potaz hrát nebudu, když ten mulťák bude až tak špatný. Tak jo, po Modern Warfare 1 přišlo Call of Duty Cold War Black Ops. To by jsem zatím mohl hrát do C-čka. Protože Call of Duty Cold War Black Ops původně mělo být vyvíjeno 3 roky. Jelikož ten rok, co vycházel Call of Duty Cold War Black Ops, nebo Black Ops Cold War, to je jedno, v tom roce měl vycházet Call of Duty Vanguard, jenže Sledgehammer to nestíhali tu hru vydat, tak Treyarch musel Cold War vydat o rok dříve. A to se na té hře bohužel trošku podepsalo, protože ten mulťák jako byl fajn, lepší než Vanguardy, než Modern Warfare 1, tady je to 100%. Single player byl taky super a zombíci byli taky fajn. Ale co se týče jako Black Ops série, tak si myslím, že Cold Wary byly obecně asi úplně nejslabší. Takže bych je zatím dal do Bčka, já to pak ještě stejně nějak přehážu. Takže zatím je necháme v Bčku. Po Call of Duty Black Ops Cold War přišlo Call of Duty Vanguard. A jak už jsem asi zmiňoval, jak už jste asi pochopili, tak bylo to určitě horší než Cold War. Asi tak jako o něco málo lepší než Modern Warfare 1, možná mi to přišlo. Já si myslím, že ty Vanguardy by měly být v Dčku. Že si reálně myslím, že to je lepší než ta Modern Warfare 1 ve spoustě věcech. Když jsem to nedávno hrál tu hru, tak mi to přišlo celkem fajn. Nebo lepší než ty Modern Warfare 1. 100%. Teď už se dostáváme k trošku aktuálnějším dílům a to je Call of Duty Modern Warfare 2
rebootovaná, remakeovaná, zremasterovaná, řekněte si mu, jak chcete. Prostě aktuální Modern Warfare 2. Ta hra by reálně mohla být tady. Reálně by tam mohla být, protože když ta hra vyšla, tak fakt byla super. Měla jako strašně spoustu věcí jako uděláno dobře. To, co mi vadilo na MV1, v podstatě MV2 naprosto vůbec neměla. Naprosto vůbec. Jenže ta hra strašně rychle chcípla kvůli tomu, že se o to výváři naprosto vůbec nestarali a dělali přesný opak toho, co chtěla komunita. Takže potenciál MV2 byl tady. Úplně jako s klidem řeknu, že byl v Ačkovým týru. 100%. Jenže výváři z toho udělali to, že nakonec ta hra je až v C-škový kategorii, protože jim strašně dlouho trvalo tam přijat jakýkoliv obsah. Tuším, že první 3 měsíce po vydání, první čtvrt roku, jsme měli asi jen 12 map multiplayerových. Prostě úplně jako otřes. Takže potenciál v Ačkovém týru, nakonec ta hra skončila v C-škovém. No a pak tu máme Modern Warfare 3, aktuální díl. Kdyby Modern Warfare 3 vyšel se svýma vlastníma mapama, tak si myslím, že by klidně mohla být v té Ačkový kategorii. Ale jelikož se vlastně jedná o takovej pseudo remaster původní Modern Warfare 2, tak ty mapy už dneska úplně dobrý nejsou. Ta hra má dobrý killstreaky, dobrý zbraně, když teda nebudu potaz to, že všechny zbraně z MV2 jsou i v té MV3, a dobrý nový mapy. Jo, o tu hru se výváři starají, tam tu na obsahu, teď tuhletu chvilku reálně v té hře můžete hrát třeba 22 map, a to ta hra je právě asi 4 nebo 5 měsíců venku, takže jako naprosto boží. Přidávají se zbraně, weekly challenge, kamufláže, jako fakt se o tu hru starají a fakt je to super. Jenže tam hrozně trpí ta hra na to, že tam jsou ty původní starý Modern Warfare 2 mapy, které dneska už prostě neobstojí. Takže z toho důvodu bych Modern Warfare 3 dal do Bčkový kategorie, do Bčkovýho týru. Ta hra je super, zombie jsou taky super, single je teda na hovno, to všichni víme, o tom jako žádná. A ten muťák by mohl být boží naprosto, kdyby nebyl tolik spojený s tou MV2 a kdyby tam nebyly mapy z původní MV2. Tak, tohle to máme. Teď jak to teda uděláme, aby to tak nějak sedělo? Protože ne úplně všechno jako odpovídá. Určitě bych neřekl, že aktuální MV3 je stejně dobrá jako Black Ops 4, MV3, World War 2 a Cold War. To bych úplně neřekl. Já bych to asi dal tak, že bych tuhletu MV2 dal ještě dolů. Sesunul bych MV3 a sesunul bych asi i World War 2 a Black Ops 4 a nechal to takhle. No, ne, nechal tam Black Ops 4 zpátky, protože ten muťák byl jako lepší než Cold War, ale zase to nemělo single. A zombíci byly fajn. No, takže takhle bych to asi nechal. Tady Ačkový tier, to je bezesporu, to je naprosto jasný. Bčkový tier bych asi nechal takhle. Cčkový Modern Warfare 2, Infinite Warfare, Call of Duty World War 2, MV3, to bych řekl, že tak nějak jsou stejně dobrý díly všechno. V Dčku Call of Duty 2, Call of Duty 4, World at War, Vanguardy, MV2. Ty Vanguardy mi tam vůbec nesedí, takže ty půjdu ještě dolů. Call of Duty 1, Ghosty, Advanced Warfare, Modern Warfare, Vanguard. Jo, takhle bych to asi nějak nechal. Tohleto bych asi řekl, že je můj nějaký Call of Duty tier list, kde prostě takhle nějak by to podle mě mělo vypadat. Nebo tohleto si myslím, že jsou jako nejlepší díly Call of Duty. Že 6 nejlepších dílů, tak z toho je prostě 5 Black Ops série a jeden poslední díl aktuální. To si fakt jako reálně myslím, já vím, že to spoustu lidí bude mít jinak. A to, jak to máte jinak, mi můžete napsat do komentářů. Ale za mě si myslím, že to je jakoby takhle.
objektivně, hlavně se týče toho multiplayeru, tak si myslím, že to je takhle, pochopitelně nějaký jako tady tyhle ty věci, tak jsem tam dával ještě na základě singleplayeru. U Infinity Warfare dal bych to dolů, kdyby tam nebyl tak dobrý singleplayer. A Modern Warfare 3, Modern Warfare 2, možná tu MW3 bych dal spíš takhle. Jo, takhle to nechám, takhle to je správný. Takhle bych řekl, že to odpovídá naprosto přesně. Že MW3 je prostě stejně dobrá, jak ta aktuální MW3, Black Ops 4, Cold War, jo, takhle bych tipnul, jo, takhle s tím souhlasím, takhle je to fajn, takhle bych to nechal. A jo, tohle to je prostě můj Call of Duty tier list. Jak říkám, určitě by mě zajímalo, jaký pohled na to máte vy a kam byste některý Call of Duty přeřadili, nebo mi aspoň dejte vědět, který Call of Duty by za vás měly být v tom Ačku místo těch, co jsem tam dal já, nebo i s tíma, to už je na vás. Tak jo, tak já moc krát poděkuju za sledování tohle videa, je to takový, jak jsem říkal, trošku jiný video, ale doufám, že se vám bude líbit. Pokud byste chtěli nějaký další takovýhle podobný, tak mi to můžete napsat dolů do komentářů. Tak jo, já moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus.